bylo, nebylo. Ale spíš bylo, než nebylo. Na samém konci října dostali návštěvníci svitavského kina unikátní možnost zhlédnout legendární český film Až přijde kocour z filmového pásu. A aby toho nebylo málo, uvedl jej ve Svitavách sám autor, jeden z mála světově známých českých režisérů, pan Vojtěch Jasný. Kocour vznikl už hrozně dávno. Já, než by nebyl ještě 5 let, já jsem umíral po první světové válce na španělskou chřipku. A když mi bylo zase mě tu horečku, tak jsem byl v astrálním světě. Od té doby vím, že jsou to anděle, ne v tom astrální, ti lidi, co zemřeli, mají těla světelné barvy. Oni dostávají různé barvy, kterýma se tam vyvíjejí, tam se žije duševně, tam se nejí, nepije. Ale tam se jim můžou dopřát cokoliv chtějí a pomáhají nám. Tak od té doby já mám spojení s nimi. Potom jako jogin jsem se to naučil, tak takhle. Takže to vzniklo tehdy, ten nápad ne toho kocoura, ale ty znalosti těch barev a těch světelných bytostí. Ten kocour přišel tak, že jednoho dne my jsme točili procesí k panence na Polabí, tam u Brandeisa tam, a najednou kocour přišel z toulek a já jsem, protože jsme nemohli filmovat, pršelo, tak jsem seděl doma, kouřil jsem fajfku a pil jsem mojí kávu, že ho zčezli, zalévaného Turka, a kocour přišel, sedl si přede mě, já jsem říkal, ty oči kocouři, to mají ženský jenom a kocouři. Tam musí být ten kocour, který je v tom cirkusu a barví lidi svým pohledem podle charakteru jejich. Přepsal jsem přes noc scénář a pak jsem přijel odpoledne za Brdečko a říkal, ale vy máte bezbřehou fantazii, ale jak chcete, aby ten kocour nemůže přece pořád barvit lidi. Já jsem říkal, no to jsem neměl čas vymyslet. Říkal, já jsem to vymyslel, dáme mu černé brejličky. Slavný režisér pobýval poslední 2 roky v domově pro seniory v Bystrém u Poličky, tedy ve městě, kde v roce 1968 natočil známý film Všichni dobří rodáci. Mezi herci se tehdy objevili i členové pěveckého sboru Dalibor ze Svitav. To bylo jediné místo na světě, kde jsem to mohl dělat. A když jsme našli to v kartografickém ústavu, to byste, já jsem nemohl najít vesnici, která mi vyhovovala. V Kelči rodně jsem to točit nemohl, ani výtvarně, ani že by mi lidi hráli. No a v tom Bystrém vyšli z hospody v podvečer 3 pánové. Vyšel pan Unčovský, který byl šéf ochotníků, Petérka, který byl jeden z herců, a Jiří Němec taky z družstva zase. Ten byl taky jeden z herců, tak dávali dohromady novou hru. Pan Unčovský se mě zeptal, pánové, koho hledáte? Já povídám, vás. Jestli budete hrát ve filmu, říká, no my jsme právě na to tady, tak můžete bydlet u nás pod krovi a já vám budu dělat, řeženu vám, koho chcete. Že já jsem chtěl to začít celý rok, Bystrém žít s těma lidma a ne dojíždět jako filmaři. Večer se opíjejí a pak jedou filmovat. Takové filmy já nedělám.
Vy jste tehdy, když jste natáčeli v Bystrém, tak jste z nějakého důvodu jezdili i sem do Svitav, do tohoto kina. No, protože v Bystrém jsme si to pouštěli němě v kině, která tam ještě existuje, ale smutně velice. Nevím, co tam ukazují, většinou mě to nezajímá, co tam je. A tak jsme to pouštěli tady ve zvuku, že jo? Aby jsme nemuseli ztrácet čas jízdou na Barrandov. Do domova pro seniory, do Bystrého, přesídlil Vojtěch Jasný se svou ženou z Mnichova. Krátce po její smrti se v lednu loňského roku v Bystrém spřátelil s doktorem Jaroslavem Petrem ze Svitav. Vojtěch Jasný totiž proslavil Bystré. Jednak tím, že natáčel film v roce 1968 Všichni dobří rodáci, o rok později natočil 18-minutový film pro světovou výstavu v Osace, Česká rapsodie, také v Bystrém, ale potom už natáčet tady nemohl, tak odešel za hranice. A já jsem vyčítal Bysterákům, když jsem se tam objevil v domově důchodců, že by měli nějakým způsobem mu vlastně vyjádřit poděkování za to, že jméno této obce se 1620 obyvateli proslavil po celém světě, protože rodáky se podařilo převést přes hranice, když tady byly dány do trezoru. No tak starosta s tím souhlasil, abych jim pomohl, a nakonec to dopadlo tak, že jsem tu knížečku Vojtěch Jasný a Bystré napsal během loňského léta a podzimu sám. Vojtěch Jasný se narodil v roce 1925, je nositelem Českého lva a čerstvě také laureátem ceny za přínos světové kinematografii, kterou převzal 27. října na Mezinárodním festivalu dokumentárních filmů v Jihlavě. V minulosti vyučoval na univerzitách v New Yorku, ve Vídni, v Salzburgu nebo v Mnichově a studentům přednáší dodnes. A teď jsem si nechal tu jednu školu, která vyučuje studenty z celého světa. Já mluvím několika řečma, já se s nimi bavím, i čínský děvčatům zaspívám a ocetovou píseň a tak dále. Žen líti číče, chválala ty pěl. Žen man, žen ty chůčen, sín tján, já máču si, a tak dále. A no jo, jsem nositel Mao Tse-tungovy ceny. A studenty učím, jak se píšou filmy. Napsat scénář je umění a to se musí učit. A ti mladí to dnes nevědí, nemají dramaturgy pořádnou, nic. Já mám pořád dramaturgy, teď Pavel Tausik mi bude dělat dramaturgy, náš velký historik, to jsem si vzal zase mého dramaturga. A ještě mám jednoho, ten přijde teď, pana doktora Petra, ten mi řekl zase k Božské komedii. Tak takhle, oni nedovedli zavřít huby ty ženské. No tak tohle to je na světě.